Takže dobrý den, vítá vás výzkumný tým doktorky Vošáhlíkové z nemocnice na Homolce. Takže dneska budeme dělat případovou studii a budeme takzvaně měřit potenciální kvantitu teplých lidí. Moji asistenti Hektor a Reinhard. Jste připraveni? Ano, moji asistenti. Můžeme vám změřit teplotu? Kde to chcete měřit? Je vám to příjemný? Zdáte se mi trošičku teplej. Tady je 44. Ano, ale Dobrý. to jste opravdu teplej. Dobrý. My tady tedy měříme potenciální kvantitu teplých lidí. Jo, Myslím, že tak nám to je ji v pohodě, vyplňujete. mezi ně napadám. Chlupy na sestřičinu, vnadnou nožku, lepší než si dát mezi nohy vložku. No a vy jste teda holky úplně teplý, nebo jak to je? Máte horkou teplotu, to znamená, že jste teplí. Ne, já jsem jenom epileptik. To je něco úplně jiného. Julian from the U.S., Chicago. Máte 2000 lidí, ty vole, a zrovna mě. My tady točíme znělku na Prague Pride a potřebujeme vědět, jak moc jsou lidi teplí, tudíž je potřebujeme změřit. Můžeme ty změřit? Ano, už se těším. Změřte ji dolů, protože tam je to teplejší. Tímto jmenujeme za nejteplejší členku Letné. Výzkum doktorky Vošáhlíkové z nemocnice Homolka prokázal, že na světě chodí velké množství teplých lidí. A proto přijďte na Prague Pride 18. srpna 2012.